Dneska si ukážeme, jak získat 2 až 3 biliony za nějakých 5 minut, takže se jdeme na to podívat. A pokud byste chtěli dneska něco vyhrát, tak napište dolů do komentáře váš nick, hlavně tady dejte like. A pokud tady bude takových 33 lajků, tak bude další díl, jak vidět rychle džemy. A my se jdeme na to hnedka teďka podívat, doufám, že tam máte like, jinak omlouvám se, dneska stream nebude, ale tady tohle dobrý videjko, hlavně sdílej kámošům, aby i tvůj kámoš měl za chvilku huge, nebo i ty, a my jdeme na to. Nejlepší způsob asi je, což víte, že byl update dneska, nebo vy to vidíte jakoby zítra, takže včera byl update, a co nám přidali, tak jsou questy a shop quest, a tady máte vajíčko, který stojí 400 pointů, já mám teďka nějakých nevím kolik přesně pointů, jelikož to tady nikde ne... jo, 280 pointů a vajíčko stojí 400. Potom, kdo nevíte, tak tady máte dokonce 5 bilionů gemů za 5000 pointů, což bude docela těžký, ale tak je to jakoby zadarmo, takže si myslím, když to budete se snažit, tak to máte za chvilku. A jinak, kdo ještě nevíte, tak jak tady máte napsaný quest egg, tak já ho mám, tak je to quest egg 1, což znamená, že bude quest egg i 2. Jinak viděl jsem, že ty hugeové padají strašně často, když se podíváme teďka rychle tady do indexu, tak vám můžu ukázat, že na toho huge, na to, že je tam 1%, tak padá mega hodně. Já doufám, že mi ho to najde. Teď napíšu jenom desítku, najde mi ho to. Jo, Huge M10, proto tady běh je už 136 a to ten update byl nějakých před 5 hodinama. Takže to je hodně, ale fakt hodně hustý. Řekl bych, že padá upřímně docela dost na to, že je na něj 0,1%. A ten Huge má mega hezky. A jak vlastně získat ty 2 až 3 biliony? Je to jednoduchý. Stačí, když tady budete plnit ty questy, tady je natěžit 100 coinů, tak vy zničíte tady těch 100 coinů. Blablabla, potom otevřít 300 vajíček, otevřete 300 vajíček, otevřete 498 čestek a za to si koupíte to jedno vajíčko. A když se pojáte teďka do vašeho inventáře, jak jste to vajíčko koupili, tak můžete vidět, že tady je quest egg 1 a tady vidíte jeho cenu. 2 biliony až 2,5 bilionu. Já, když jsem tohle vajíčko dostal, tak to mělo ještě 5 bilionů. Se na to zvědavej, typu, že se to tak bude pohybovat celou dobu, jinak kdo jste měli Easter gifty, tak Easter gifty šly na 3 biliony, já mám docela dost, nevím kolik, jestli 12 nebo 13. A teďka se schválně půjdeme podívat do Trading Plazy, jinak, kdo ještě nevíte, když půjdete teďka do Hardcoreu, tak tam máte jednu takovou docela dobrou věc, možná to ještě nevíte, ale vy, když půjdete do hardcoreu a ty questy jste měli v normálním světě udělány, tak v hardcoreu byste je neměli mít udělány, takže máte takovou dvojitou šanci získat jakoby 6 bilionů za 10 minut zhruba, pokud máte samozřejmě nějaké lepší pety. A pokud se nepletu, tady je 0, 200 pointů tady je, ok. Natěžit 100 pointů a jo, ok, takže je to všechno stejné. Takže tady už vidíte, že 100 coinů, tak to tady zničíte, pokud se nepletu, akorát jo, ono to nefunguje. Takže ono to je bugly, ale oni to určitě opravijou, ale my se jdeme pojít teďka rychle do trading, půjdeme do trading plazy, půjdeme do normální a uvidíme, co za to dostaneme. Jinak zítra bude stream z Robloxu nebo z Fortniteu, to ještě uvidím. Každopádně určitě bude stream tak typu v 15.15 nebo po čtvrté, tak můžete dorazit. A my se jdeme na to podívat. Tady dokonce možná... škoda, jsem myslel, že upadne huge. Vidíte, 2,2 bilionu. Já to schválně půjdu zkusit do normální, do proplazy. Do proplazy můžete jenom pokud máte 10 hugeů. A schválně půjdeme to otevřít a uvidíme, jestli to tak půjde. Schválně mi napište, jestli jste tady o tom věděli nebo ne. Ale vím ještě asi o dvou způsobů, ale to tady musí být 33 lajků, borci.
Koukejte, koukejte. Koukejte. Vidíte, tady, hnedka když pojete sem, tak se to prodává o hodně víc. Zkusíme to dát Lisbeth, dáme tam tady EG1, dáme třeba 1 bilion. Tak jo, 1 bilion je tam a uvidíme, jestli na to něco vytěžíme. Já jsem vlastně to vajíčko získal zdarma. Tady už vidíte jinak to nového huge, ten nový huge doopravdy hodně padá. Nevím, jak je to možné, že jich padá tolik, když na to je strašně malá šance. Jestli někdo těch vajíček už otevřel milion, nebo nevím. Ale tady to sami vidíte, že už je 136 a za mě to je mega hezký huge. Já jsem ho zkoušel a jí tady za 3,3 to prodává. To je to naše? Ne, tohle je to naše. Ale tak vidíte, že za to normálně dávají třeba 2,5 až 3 biliony. Typuju, když tady tohle nebude potom získat, že to... Aha, ty chci to kupuju za 3,3 bilionu. Viděli jste to teďka, chat? 3,3 bilionu to kupujou. Jinak jak můžete vidět, Huge Hellrock šel mega nahoru a Huge Pterodactyl půjde taky, protože už nejde získat. Takže jsem na to zvědavý, jo. Jinak omlouvám se, že včera nebyl stream z updateu, jelikož mě trošku nešla Wi-Fi, omlouvám se. Snažím se to řešit, ale nejdu to úplně vyřešit, takže asi tak. A teďka půjde na aukci naše vajíčko. Takže jdeme do toho. Jedeme bombí. Jo, a teďka tady je naše, ok. Typu, že třeba takový 3 biliony, 2,5. Vidíte hnedka 2,5 bilionu tam někdo dal. Což je za mě docela v pohodě na to, že to vajíčko vy za ty questy to vajíčko dostanete zcela zdarma. Zdarma, opaku, zcela zdarma, a takže na tom vyděláte třeba 3 biliony, což není úplně bad. Vidíte, 3 biliony, což není úplně špatný, upřímně. 3 biliony za věc, která jde získat zdarma na nekonečno, jakoby, způsobu. Můžete to vajíčko třeba získat 100krát, když se budete snažit, což je docela dobrý, za 3 biliony, zdarma 3 biliony, uděláte to asi 4krát. Děláte to 4krát nebo 5krát a máte hnedka huge v podstatě zdarma, což je hodně cool. Tak asi za více to neprodá, ale tak 3,3 bilionu je v pohodě, jinak tady má týpek toho huge. Tady hnedka můžete vidět toho huge borce. Tak dostali jsme z toho 2,8 bilionu, což je úplně v pohodě, já jsem ho měl zadarmo, takže se na to v podstatě vydělali. Tak jo, pokud se ti tohle videjko líbí, tak budu rád, když tam dáte like, sdílněte to kámošům a mějte se hezky a my se vidíme zítra na streamu a čau čau.